Co byste řekli na novostavbu chatky v České Třebové se super výhledem? Tahle chatka byla totiž právě dokončena a čeká na poslední dotek od nového majitele. Jen kuchyň a sprcha ji dělí od úplného finiše a vám tak nabízí možnost si ji dodělat podle svého. Chatka má přes 40 metrů čtverečních a skrývá dispozici 3+KK, což vám umožňuje tady strávit klidně 6 měsíců v roce. Klidně s celou rodinou. Zvládla by i celý rok, ale voda se na zimu vypíná. Chatka stojí na pozemku o velikosti 225 metrů čtverečních a čeká tady na vás rovnou i s bazénem. Díky svému umístění úplně na kopci vám nabízí boží výhledy a pár metrů dostupný peklák, kde to žije téměř celý rok. Tak co? Jdete do toho? Tak mi zavolejte. Je to fajn.